Nejvíce návštěvnosti na weby chodí z vyhledávačů. Google, Seznam, Bing a další. A pokud máte e-shop, blog, zpravodajský web, obsahový web a fil web, tak je pro vás jsou strašně důležitý. A proto bych vás chtěl pozvat na moje školení SEO, který proběhne 27. a 29. září. A naučíte se tam všechny důležité věci, které pro optimalizace webu pro vyhledávače můžete potřebovat. Buďte v pohodě, protože bude to celý online a naučíte se tam věci o klíčovce, o obsahové optimalizaci, ale i novinky o rychlosti, jako je třeba Page Experience Update. Takže pokud vás to baví a tato informace vás zaujala, tak se nebojte přihlásit a uvidíme se 27. a 29. září. Zatím ahoj.